Awakiwa. Toa. Mori towar. Lewa da sora. Drono morka. Far away. Mibo mo kweba. No moto waba. Takové internetu popovídali jsme si tu s panem Zapákem, který zmizel někam do Narnie. A mě by zajímalo, kam mám jít. Řekl bych se jako tady. A nějak bych řekl, že nemám jít takhle, ale takhle. Haló? To je to jedno, jdeme duchové vyfiny. Za kamerou jsem se dostal, jak jsem se dostal dál. A já jako doufám, že mám jít jako tudy. Jak ale tady ta... Ovi, ty vole. Klid ty sebe vlastně ten náduse. Světlo. Nevím, tady jako, to je finta normálně zase nějaká, já furt zapomínám, že mám to pílko, tajemné semínko, tak to je super, ty vole, na sobě je tajemné semínko, hlo, nechci tajemné semínko, já chci jít dál, je možné, abych jako se dál lidi, nebo mi je to zakázáno jít dál? Nebo já nějak teďka nevím, jako jestli, nevím duchové internetu. Jako, jak mi sjde, že dál se nedostanu, nevím, plos? Fakt mi sjde, že musím jít tady s pockem. Jako možná, že tenhle typek by po mě nějak vyselil tam? Počkej, co? A nepohodí amorinské lózu. Tady prostě je strasná finta. To je prostě finta tady to. Počkej, nemůžu? Jo, vlastně. Prostě, jak mám ten kámen ochsat? On ochsije akorát, tak mě ten sutu tupí jeden. Samozřejmě tím nechci uhasit inteligentní sutr, jen tady ten velmi agresivní sutr. Jo, já mám jít tudy, bo tady musím dělat tu efintu. Jasně, tak bublinko, kde jsi? Ne! Ovi, ty ozech. Nevím, prost ozech duchové wifi, nezeste to. Ovi, mám napad, chyt se té bubliny. Ovi. Uděláme to takhle, chytí se té bubliny, jo? Dobře, ovi, teď. Tak. Myslím, že vylezu tam havu. Dobře, duchové internetu je nutné dobré nasasování. A, démon a vojky. Dokonce dva démoni tu jsou, to je hezké. Prostě démonů nikdy není dost a já jsem bohatý. Hodně, bych řekl. Fajn. Mám pocit, že nemám úplně zajímavé, to jít sem, ale zase tu sestra, takže... No já zase mám teleporty, jako takže no. Jako, nevím, duchové wifi, jdeme tam, kam máme jít. Kudy se to je? Já tu vidím. Není to je náhodou strom? Zamyslím na ovýho. Podrobnosti, ty vole.
Co to je? Aha! To je strom. No tak. Teď asi jdeme tam. Dobře to nevyslo, dle, teoreticky. Dobře ne. Pane. Teď prostor nám je zkáze, ty vole. To se je za hopkající torpéda. To by měli podávat armádě normálně. Jako moc na to mám dělat trochu jinak, ale... Sakra, oli! Dobře, zkusím, mám další... To nebude fungovat. Dobře, zkusíme to ještě jenom. Tak. Zajímavé. Dobře, tak se... Dobře, pane, jestli jednoho posebuju pana bum... Ty bubliny. Aha. Ko... Ko... Jaký je smysl těch bublin? Může mi jako někdo vysvětlit jejich úsev? Já úplně nechápu, jaký mají ty bubliny smysl. Nevím, na co jsou tady ty bubliny. Tak jdeme dál, nebudeme zjistit nějaké lapné bubliny. Zkuji si je, že to nějak blbě vysovuju. Co to je zase za finty, ty vole? Aha. Co se děje? Co se tu děje, ty vole, zase tady ty vole, co je tohle za klub mutantů zabijáků? Oli, ty impesiv, tupí, ty vole, oli, počkat, co to je, dobré. Jsem ve tomto videu velmi dezorientovaný lidi z toho, co se tu děje. Ko? Au? Říkat lidi, já mám, já něco zkusím. Dobře. Ty bych udělal prostě tohle. Ty, co to je? Zase nějaký sebevachty, vole. Mám... Ježiš Kriste. Sakra, co to je za místo? Ty vole, já na to kasu zimě tu si... Já mám dojem, že... Cíka tam ale... Proč bych tam chtěl chodit? Cíka, prostě, jestli bych dělal prostě... Tohle? Víze se, no. Dokonce tu teď se voda. Počkat. Stále vidím, ale... Jako stále tu vidím.
ockat. Co kdybych prostě... Co kdybych dělal to? To by teoreticky... Tak. Jdeme. Tak a co zase, jestli to zase to zku... Ují. Ty gotev jste... Ovi! Si Becky, ovi, co děláš? Puste mě ke tomu stromu. Co tu po mě si chystali duše? Co tu byli předebrou? Plavecký sprint. To bude určitě velmi důležité. Není schopnost jako... To je schopnost jako takhle. Možná se mohu si sesíst, jak se to používá, co? Ahoj, pánové. A jo, CTV. Já jsem tam viděl shift z nějakého důvodu. Tak. Jako splavníka. A hej! Jako... Puste... Hej, co to je? Co... Hej, co to je? Dobře, jdeme. No tak jde to ty. Kasleme na to, jsme stejně dost bohatí. Hem. Klasíčko. Nám otevřelo dveře do Narnie. Každopádně teď si musíme dostat na posto na nová úžasná místa plné radosti, smutí, sekvapení a papouřský imitace, juuu. Ne, ovi ty sebe vachtupí. Co to je ty vole, to je normálně delfín a torpédo ve formě světla tohle. Si to zní, že jsem si dal to skupika. Ale... Tak zní věsina, věsí, co říkáme lidi, ne? Nebo no spíš duchové internetu. Dobře, jdeme. Fajn. Tykze. Bum. Tak. Jak mám jí dál? Jasně. Jo. Já musím mít přes ty kameny smuti. Jupi. Sakra. To byla finta za toto. Uíva. O, ahoj pane demon, vy jste... Au. Uj. Ty savey jsou zase jako zde a to vypadni ty kempel. Haha. A máme vásem utopeného kempela lidi. Co to je? Co dobře Unity zajímavý. Au. Jedný uchylné maso zavky vodní. Sick point. Dobře.
Oh. Ale no tak. Hihihi. Kapitalistické zlato. Teda co? Sílo lesíka, kde pak lezíš? Kde pak se nacházíš? Aboj kocky. Je něco ve nepozácku. Honem. A si ho jen zkazil místní les. Tamhle je síla lesa, kdo vidí. Zajímavé. A tady je nás vodní parazit, co nám jaksi na začátku hry parazitoval ve tom. Jak to vypadá, tak pan vodní parazit parazitoval se tím na tom kole, teď parazituje na zábě. Jak pan Kvolik. Také jsou to sakra za pekelné zvuky, ty vole, to taky já za ty zvuky bez tak taky musí tady ten parazit, ty vole, parazituje na ty vole, nevím, na mé grafice, na mé ty vole, na mém zvuku, nevím, na co se parazituje. A co mě zabilo? Lidi, co to sakra je za zvuky, vtf? Lidi, to co je ty vole? Ty zvuky, to co má být? Co mám udělat, aby ty zvuky nebyly takové sicho? Reproduktory, ty vole, kvalita zvuku, ty ta kvalita zvuku, ty vole, je úplně magická. No to furt dělá demonické zvuky. Lidi, zkusím to je vypnout. Jak... Upřímně nějak nevím, jestli to je lepší nebo horší ty zvuky. Myslím se, aby to bylo lepší, jen nechci se zbavit tady toho parazita. Ale, no tak. Dobře vidí, máme, já bych rád vyzesil tyhle zvuky, bo to je dost, jako dost to si dává na nalosnosti. Kdy to, tato hlajené je mnohem nalosnější s těmito psychozvuky a lagami. Možná by to vyzesil, kdybych jako snížil nastavení hry. Lidi, to je jako ty zvuky tomu dodávají úplně jiný ty vole zážitek. Oli, ty jsi zas umřel. Ty zvuky, lidi, to ty vole úplně. Ty vole. Počkej, do vidí, co se stejí, když udělám tohle? Lidi, teď skapeme, ale dobře, lidi, jak si už nemáme jako zvuky, máme jen hudbu, ale to nám stasí hudba. Dobře, jakže... Dobře.
Sotoye! Sotoye, ty vole! Já nevidím tady toho vodního démona, tu parazituje na kole, pak na zábě na vodě, ty vole, na všem tu parazituje ten zmud jeden. Tyk, ty vole. Ty, nech ty svoje... Vidí, ale tady, co mám tady dělat, ty vole, prostě... Vidíte tu je, co tu je? Já mám vyskosit? Ne, já lidi nevím, já mám asi vyskosit. Ty vole, nechci! Ten palazit jako se mi nelíbí. Nemůžu mu rozbít prostě hubu. Oli, dokázal si skopat pavouka. Jako věřím, že skopat zápu. Na které parazituje nějaký démon. Jako, že to nebude moc, jako, že to bude moc nejlehší, než fight s obří pavou sísí, jako. Jako, ovi, fakt jako nejsem expert, ale sídem, že moc jako bys mohl prostě fightit. Jako, mám pocit, že ten fight, jako, co mě zabije vůbec? Teď mě puste dala stůle. Vidíte, tady tu bude 100 000 pokusů tohle, jestli mi bude chytat tady ten úchyl. Uhni luko, tupa. Vidí. To je týlání zap a olíu, já tu je hunomávně a jí zazeluju za týlání dusí se větla a obří zap, co umějí mluvit. To je vlastně jako je na papousí soud. Vlastně je to i týlání papousku, jako to fakt jako tohle by měla normálně být ve některých zemích zakázána za to týlání zvířat a dusí, co tu je. Lidi, mluvím solidní klaviny, ale to z toho země tu dost irituje ta hla. Rychle! Jak to, co to je? Lidi, chápete to? Vlastně musím být na stejné obrazovce jako ten démon. Já to nechci být s ním na obrazovce. Sekla, Oli! Přestan si tuhle na olympijského skakela, ty vole. Rychle, Oli, ty vole, rychle, přistej, jsou pilaně. Tam ty vole mě chytí démonisti, to jsou pilaně. Ty vole. To fakt je nelegální tady to. Oli, jsi Beti? Máme to by sype Oli někdy, já vím, že jsi bez něj jsi úplně duše psychicky vyvázená. Oli, ty dement! Ten Oli, to je taká písaň, kdy vidíte takový dement, ten Oli, fakt někdy, že to je hrůza. A možná by se to lépe hlalo na ovladasy. Rychle, jdeme, Rychle, Oli, ty kokot, prost tam stojíš. Lidi, já se omlouvám za svůj slovník, ale jako pan Oli je osividně naprosto je to prostě naprosto dementní opisák, ten Oli. Prosím, že bude fungovat, to je... Dobře, se nedozvíme. Ano, to je Sutulu, funguje taky, takže... Já posebuju mysl, na to jsem trochu zapomněl. Že tady je úsek, na který posebuju mysl. Kotev jste ty vole, tu sestu do Maďarska us. Hiha, uhněte mi ty vole, vy
démoni. Rychle, ovi ty vole, jdeme, rychle, plis ty vole, ovi ty dement, ovi, plis ty vole, ovi, padej ty vole, ovi, rychle, zduhej, bude fight. Dobře, věsím se zvuky už budou být se způsobilé. Pod ty démon, si tě nebojím ty démon. Co to je ty vole? Hej, tady masty, a ti ukáz... Sakra, já jsem si to vyměnil, já jsem dobý dement. A zase oheň? Pro všechny bytosti, s kterýma bojujeme dělat nějaký oheň. To je strašný tenhle parazit vodní, ty vole. Co to je? To je díla do zabího pekla? To je nějaký zabí parazit nebo démon, ty vole? Voda. Bude mi ta voda vadit? Mám pocit, že to nebyl úplně chytrý tah. A jo, on je dement. Já to poměl. Auais. Se můžu healovat, to není fér. Sakra, umří ty parazit jeden. Díky tomu zapáku nic nemám, já bych se rád zbavil toho parazita na něm. Vypadá to, že parazit je i jako zapáku moc na to smutlej. Nebo nevím, co to je za zvuky ty vole. Dobře, zajímavé zvuky. Lidi, já mám pocit, že bude cutscéna, takže já vypůl.
Jak si líp zapak? Každopádně. Každopádně. Mám pocit, že nějak jako zbývá teď jenom tady to. A jelikož máme magické jako ohnivé koule z hole, tak se můžeme dostat do vás. Snad bych tedy měl jít za kockama nebo někam, ale jako moc jako nevím. A taky bych řekl, že potom se tam to vezmu, jestli budu moct jako jít do té vesnice a tak, nebo úplně nevím, proč by to mělo jít jistě. Nevím lidi, já bych se posunul na konci tohoto videa jistě trošku dál. Pokusil bych se tady nějak dostat do vás. Ale bože, to je sicho tady. Fajn, teďka. Oli, haló? Oli, ty, co? Oli, už nechytíš sebe, fakt. Posi, zapte mě. Jo, zapte mě, já to nechci znovu losit. Bože, mi zapte, ne? No mám, vám to jde rychle, vy tupouni. Tak rychle, ne? Ale bože. Jsou ty lapásy tohle. Tak. Dobře. Tak se. Hodíme ohnivou kulicku. Teďka. Chcel bych po to, ale jak se moc nesítím ohledně toho. Ovi zas, ten dement furt padá. Ovi, přestan padat. Ovi, to je normálně padající hvězda. A boj hosy, jak se vede. Mám to zebrané. Hodíme. Ovi, co dělá, co děláš, Ovi, tobě jebe, co to je, já udělám tohle, ty vole. Tak, vyzeseno. A zivoty a boje. Tady je starobilý chlám. Nebo co? Zvládli jsme to, Oli. Suselesa se nachází uvnitř. Světlo vůbec dusí otevře to, co bylo dávno zavřeno. Tak otvílej, ne? Tak jdeme dovnitř.
jen světůsky znavý způsob, co, jak obnovit, co ztraceno bylo. Jsou nějaké sochy. Jsou asi tamtí pánové. Oslehané rozvaliny, fajn. Každopádně duchové. Co prosím tak... A jo. Každopádně duchové wifiny. Toto je konec tohoto videa. Příští bude možná poslední. Kdo ví, každopádně zatím adios a pokud to vidí někdo, kdo není duch internetu, rip po zábu.